Jauvajs, jauvajs. Já se snad nikdy nenaučím přistávat. Jauvajs. No to jsem tomu dal. Haló? Haló? Tady vesmírný cestovatel UF. Haló? Přistál jsem na červené planetě u hvězdy S-326. Ozvěte se, prosím. Ozvěte se. Tady mateřská planeta. Přistání jsme zaznamenali. Dokonalé, jako vždycky. No jen se smějte. Náhodou, to docela ušlo. Senzory hlásí velké poškození kosmické lodi. Návrat z červené planety nebude možný bez rozsáhlé opravy. A jak dlouho to bude trvat? No, když se vydáme na cestu hned, budeme tam dříve, než se ta tvá červená planeta třikrát otočí kolem své osy. Jejda, a co tady budu tak dlouho dělat? To bude nuda. Jsou tady jenom kameny a červený písek a prach. Já to tady nevydržím. Ale vydržíš. Nevydržím. Třikrát si zdřímneš pod paprsky žluté hvězdy, třikrát se pokoukáš na noční oblohu a čas uběhne jako hvězdný vítr. To se ti řekne, kdyby tu bylo aspoň něco živého. Třeba škytající chrapouši nebo skákající frfňolapky. Ale kousek od tebe je něco živého. Na modré planetě, jenom pár desítek milionů kilometrů daleko, žijí tvorové, kteří si říkají lidé. Lidé. Sledujeme je už hodně dlouho a víme o nich skoro všechno. Jsem já to ale smolář. Škoda, že jsem nepřistál kousek vedle. Žádná škoda. Lidé jsou nevyspytatelní. Mohli by ti ublížit. Buď rád, že jsi od nich dost daleko. Podívej se. Už se stmívá. Až bude úplná tma, uvidíš stejné hvězdy jako lidé. A jak nazvali lidé tu svou modrou planetu? Země. Země. Hezké jméno. A tuhle tu červenou? Tu pojmenovali Mars. Takže jsem přistál na Marsu. No, aspoň vím, kde jsem. Tak už nemluv a dívej se. Ve sluneční soustavě je celkem 8 planet. Lidé je nazývají Merkur, Venuše, Země, Mars, Jupiter, Saturn, Uran a Neptun. 5 z nich mohou pozorovat na obloze jen tak očima. Ale ty 2 nejvzdálenější, Uran a Neptun, mohou spatřit jen tehdy, když mají dalekohled. Ty sice dalekohled nemáš, ale za to máš stejně dobré oči jako lidé. Taky můžeš planety pozorovat. Tak mi ukáž, která je Země. Žádná. Země ještě nevyšla nad obzor. Ale neboj se, dočkáš se.